Zdravím všechny fotbalové fanoušky u našeho dnešního dílu podcastu Ruj Talk. Dneska se budeme mluvit o projektu Transferwind, který nám přiblíží náš dnešní host Michal Štraj. Michale, ahoj a díky, že jsi za námi přišel. Díky za pozvání, ahoj. A zdravím také mého tradičního kolegu Tomáše Mišáka. Čau, Tome. Ahoj, ahoj. Tak na začátek bychom si asi měli říct a tak nějak ujasnit, o čem to vlastně je, ten projekt Transferwind. Já když jsem si vlastně tak nějak dohledával informace a zjišťoval, tak když tak řeknu zkráceně, tak dá se to vlastně nazvat jako platforma pro hráče, jak se najít nový klub, případně opačně pro kluby, které si chtějí najít vlastně nové posily. Tak jestli by si vlastně mohl, Michale, fanoušku trošku přiblížit nebo nějak nastínit, trošku to samozřejmě detalizovat, o čem to vlastně je. Ano, ano, určitě. Rád řekl to prakticky naprosto přesně. Jsme platforma nebo aplikace, která dává možnost hráčům najít si nový klub a celkově urychlit ten proces přestupu nebo hostování nebo komunikaci třeba mezi klubama nebo i pomocí agentur poskytovat svoje hráče do různých klubů. Jak vlastně, Michale, ten nápad vznikl, nebo odkud se vzal, kdy jste si vlastně řekli, že hele, tak tohle je to, co tady prostě chybí a to je to, co tady potřebujeme dělat? Úplně prvotní myšlenka tak byla od kolegy Miloše. My celkově ten projekt jsme začali ve třech lidech, kdy Miloš tak dostal ten prvotní nápad, že by mohl vytvořit platformu tím, že dělá v IT a vyzná se ve vytvoření webů a aplikací, tak vytvořil tady tu platformu a chtěl nabízet hráče různým klubům, ale tak nějak mu to nevyšlo tím, že se ani nepohybuje úplně ve fotbalovém nebo profi sportovním prostředí, tak si přizval ještě nás dva kamarády k sobě a potom i já jsem dával hodně velký feedback zpátky, jak vlastně to fotbalové prostředí a celkově i agentury, jak fungují a jak trošku jinak bychom chtěli jít. Takže jsme dali hlavy dohromady, poměrně se to překopalo a teď je z toho už skoro jeden rok fungující platforma. No, to byla přesně vlastně další otázka, jak dlouho to trvalo, ta příprava projektu. Kdy to vlastně vyšlo do nějaký té finální podoby, že už jste byli si tak spokojení, že jste s tím mohli jít ven? Vím, že úplně prvotní věc nebo nějaký videohovory ohledně toho projektu, tak byly teď je leden 2023, tak prosinec 21, takže vlastně něco málo přes rok. Vím to přesně, kdy to bylo, protože jsme akorát hráli tím, že hrál futsal za Inter Plzeň, tak jsme zrovna tady měli v Plzni elitní fázi Ligy mistrů a mezi zápasama Ligy mistrů jsme to řešili. Ten projekt mě tak natchnul a úplně jsem viděl tu myšlenku, jak můžeme být jiný, můžeme být odlišný, můžeme dát nějakou přidanou hodnotu a být férový i v tom jednání hráčů a klubu. Takže to byla úplně prvotní fáze, kdy jsme to začali řešit. Ta platforma už byla v nějaký beta verzi spuštěná, ale samozřejmě ta finální fáze není ani teď. My zdaleka nejsme v tom cíli, ve kterém bychom chtěli být. Neustále budujeme, opravdu věnujeme tomu hodně času. Sbíráme veškerý feedback jak od klubu, tak hráčů, který je pro nás neskutečně důležitý a upgradeujeme feed, řešíme chyby. Takže jsem sám zvědavý, kdy budeme opravdu v té finální fázi a řekneme si, teď ta stránka je opravdu plně funkční přesně tak, jak chceme. A my třeba jsme ani ještě vůbec neřešili nějakou placenou reklamu. Všechno jde jako samo, že se to na to nabaluje, samozřejmě mezi hráče, tak se ta informace čím dál tím víc dostává, že něco takového funguje i mezi kluby, mezi agentury, ženský fotbal, tam samozřejmě taky chceme velice podpořit. Takže uvidíme, kam to půjde dál. Mm-hmm. My se ostatně, Michale, můžeme na váš web takto vlastně podívat. A co se týče toho webu samotného, tak když to tady budu postupně projíždět, tak za mě musím říct, že vypadá velice zajímavě. Tady vlastně můžeme v angličtině vidět popis vlastně té vaší konkrétní platformy. A mě napadá otázka, jak dlouho vám vlastně trvalo ten web samotný vytvořit a k tomu vlastně ještě navíc přidat tu aplikaci. Důležitý hned na začátek je zmínit, že aplikace je určená pouze pro hráče a potom pro kluby a pro agentury, tak je právě tady to webové rozhraní.
Celkově tu platformu nabízíme ve třech jazycích, což je čeština, angličtina, němčina. Samozřejmě prvopočátek, tak je ten úvodní list, ten slide, tak je rovnou v angličtině. Není problém se to hodit potom i do českého jazyka, stejně tak i ta aplikace. A musím říct, že to je věc, na který pracujeme ještě teď, protože veškerý překlady a ta plynulost té platformy a aplikace bychom chtěli, aby byla ještě víc dokonalá, takže furt je na tom, co dělat a posouváme se i díky feedbacku právě různých hráčů a týmů. U toho si myslím, že třeba bude potenciální zájemce zajímat, vlastně ta aplikace je bezplatná nebo hráči si musí něco za to platit? Aplikace je zcela bezplatná, zatím tam v celém tom fungování aplikace tak máme jeden jediný poplatek, který musím myslet potom, že se dále dostaneme, ale aplikace je free to download nebo celkem tak na App Store a na Google Play pro všechny. Jinak ty už jsi o tom hovořil tak nějak v úvodu té své odpovědi. Kolik lidí vlastně na tom, když to takhle vyjmenujeme, celkově pracuje a kolik hodin denně se nad tím vlastně musí trávit? Jak jsem říkal, ten základ jsou tři lidi, který jsme tu aplikaci založili, nebo celkově ten chod provozujeme a teď k sobě máme ještě dva klučiny. Jeden tak je Adam, který je se mnou v salesu, vlastně v prodeji a v kontaktu s klubama, s hráčema a popřípadě třeba s agenturama. Potom tam máme, jak jsem říkal, Miloše, který se stará celkově o vzhled a funkčnost té aplikace a řeší to IT. A potom tam máme ještě jednoho velice důležitého člena, Roberta, který je startupista, dělá přesně takhle do těch začínajících startupů a projektů a vyzná se přesně v tom jasně daném chodu, kdy ta aplikace je už funkční na to, aby jsme udělali další krok, kdy můžeme třeba víc s tou placenou reklamou a celkově s marketingem, takže ten nám dává velice důležitý a zajímavý rady, jak postupovat dále v tom procesu, aby jsme to načasování měli co nejlepší. A pátým členem tak je Tomáš, který se teď k nám připojil nedávno. Je to klučina, který žije v Anglii. Já znám právě z futsalového působení v Plzni, odkud jsem. A Tomáš studuje v Anglii takovou analýzu, která se týká sportu a sportovního prostředí. Dělá něco jako sportovního skauta a právě pracuje s datama. Takže my už volně přístupný některé články. A teď, jak bylo mistrovství světa, tak to bylo úplně obrovský téma pro něj a dělal statistiky a hrozně se v tom vyžívá. Strašně mě baví, jak se tím entuziasmem to dělá a určitě vím, že svoje místo na té platformě najde, protože mě i data jsou dneska neskutečně důležitý a ještě když ten člověk to má rád a dělá pro to vlastně všechno ve svém životě teď, tak je to vidět i na odrazu potom třeba v rámci toho transfermy. Ty už jsi vlastně i zmínil, nebo trošku nastínil vlastně, že pak je tam nějaký poplatek. Samozřejmě jasné, jak mě by zajímalo třeba, jaký je váš cíl, jak se z toho jakoby dá vydělávat. Máte třeba pak nějaké jakoby provize v rámci, když se pak domluví přestup, nebo jaký je ten váš směr? Tak teďko budu mluvit konkrétně jako hráč, který si platformu stáhne nebo aplikaci stáhne, udělá se bezplatnou registraci, a potom uvidí v aplikaci nabídky klubů, kterých tam teď i v zimním přestupovém období máme poměrně dost a některý jsou opravdu velice, velice zajímavý. A když hráč chce aplikovat, chce projevit zájem, tak přesně tady za ten krok tak účtovný poplatek 3,90 eur, což je necelá 100 koruna. A když to projde, když ten poplatek je zaplacený, tak klub, který si zadal žádost, tak dostane e-mailem notifikaci, že nějaký hráč, Michal Štrajt, uvidí tam kompletně jeho profil, který má obsažený i video, jsou tam odkazy na transfermarkt.com, veškeré ty atributy nebo i zkušenosti hráčské, tak to uvidí. A pokud klubu se ten jeho profil zalíbí, tak se spojí sami a vlastně už si řeší další kroky. Jak je jim líbit. Dokážu si, Michale, představit, že založení toho projektu, který není malý,
asi dovedu představit a v budoucnu bude větší, větší a větší. Tak byla na tohle potřeba nějaká licence nebo nějaké povolení, ať už od samotných klubů, nebo jak to vlastně takhle funguje i v tomto ohledu? Důležitý upozornit na to, že hráč, když si udělá registraci, tak ho nikdo nevidí. Ty profily nejsou zpřístupněný, ale my to přesně kvůli ochraně dat hráčů, ale i klubů. My tím, že zatím nefigurujeme oficiálně na webu s žádným logem klubu a tak dále, tak ty licenční práva jsme neřešili. Jediné, co když třeba klub si zadá nový požadavek, tak my obratem se ptáme, jestli smíme dát na sociální sítě, že ten a ten klub z té a té ligy s pomocí loga a názvu klubu, jestli to můžeme dát vlastně ven, pokud dostaneme to svolení, tak s tím jdeme třeba na Instagramový storíčko, nebo potom na LinkedInu, na Facebooku a tak dále. Ale jinak bez svolení jak klubu, tak hráčů, tak neoperujeme na venek s žádným jménem. Jasně. Jasně, vy pak máte třeba i na webu, že vlastně může to být i projekt, který pomůže třeba i agentům. Tak tohle téma mě třeba zajímalo, jak konkrétně to třeba může pro ty fotbalové zprostředkovatele jim třeba nějak vypomoct. Mm-hmm. Agentura, když se přihlásí taky na tu platformu, tak má možnost vidět různé nabídky klubu. A sama může reagovat stejně tak, jako klub může reagovat na nabídku klubu, tak může agentura reagovat na nabídku klubu, že pro jejich daný klub má pod sebou ideálního hráče, kterého by ráda nabídla. Opět je to podmínění tím, že bude jmenovat toho hráče, že pošle video třeba s odkazem na YouTube na celý zápas nebo na jiné platformě, transfermarktový účet a potom, když opět dojde k meči ke shodě, tak už se ty kluby zároveň anebo klub a agentura domlouvají mezi sebou. A mě právě teď zajímá, hovoříme tady o fotbalových agentech. Jestli už jste se setkali s něčím takovým, že jim to vlastně bere práci s nějakou kritikou nebo zkrátka s nějakými problémy už v rámci fungování toho projektu? Setkali jsme se s různýma zajímavýma zpětnýma vazbama a ne všichni samozřejmě byli pozitivní, ne všichni zase byli negativní. Tady to vnímáme, jsme na to připravený, nebo já osobně jsem na to připravený, a TransferWind je inovativní. Je jiný, jde proti zaběhlému systému, ale je férový. Je férový, protože jsme jenom zprostředkovatel a ty hlavní informace si potom dává hráč, lomeno jeho agentura a klub dohromady. Mm-hmm. Jenom dáváme možnost k rychlejšímu procesu, k intenzivnímu procesu a hlavně k procesu, který je detailní a rovnou jasně jmenuje daný problém nebo daného hráče, kterého chceme nabídnout. Takže na tady to samozřejmě nemůžeme být úplně připravený, ale už jsme se setkali i s tou zápornou vazbou a tím, že ještě tam bylo řečeno nějaká provize z přestupu, tím, že my žádnou provizi z přestupu nemáme a do budoucna bychom chtěli jít v rámci ročního předplatného, tak tady to vlastně ty provize z přestupu nás vůbec nezajímá. Když agentura podepíše hráče do nějakého klubu, tak ať se tam dá provize, jakou chce. Mm-hmm. Mě ještě, Michale, zajímá, jestli nám to ale můžeš prozradit. Hovořil jsi o nějakých i negativních už zpětných vazbách. Jestli pokud to byl nějaký agent a pakliže byl třeba známější, jestli můžeš prozradit jeho jméno či nikoli? Neprozradím, to říkám rovnou, už jenom vůči vstřícný komunikaci s tím agentem, i když byla negativní, ale jmenovat nebudu. Jasně. Pro toho agenta by nebylo dobře. Na druhou stranu ten názor byl upřímný. Já jsem ho vzal, jsem si z ní to, co potřebuju, to, co mu osobně může pomoct i v rozvoji další pro aplikaci a třeba pro komunikaci s dalšíma agentama. Takže já určitě to neberu jako nějakou zář, nebo jasný, že by šli proti nám. My víme, že budeme jiný, my jsme na to připravení, my chceme být jiný, chceme být inovativní a s takovým názorem my to musíme respektovat.
Určitě, určitě, přesně tak. A naopak, teď jsem vlastně tomu zmínil nějaké třeba negativní reakce, ale já se obrátím do té pozitivní stránky, tak víme třeba na tvých stránkách, na vašich stránkách jsme viděli, že ambasadorem projektu se stal Vláďa Darida, několikanásobný reprezentant, vlastně bývalý kapitán reprezentace, tak jak tahle spolupráce vlastně vznikla s takovýmhle, personou? Doplním tvoji informaci, my máme ještě jednu ambasadorku a to je Gabča Šlajzová. Takže s Vláďou Darisem musím říct, že ta komunikace byla blesková, byla rychlá. Já jsem s Vláďou hrál odmala v dorostenických kategoriích Viktorie Plzeň až do B mužů. Potom se naše cesty trošku rozdělily, kdy on neskutečně vystřelil nahoru a moc mu to přeju, protože je to skvělý kluk a vím, že takovýhle projekty a něco inovativního tak má rád, takže jsme spolu poměrně hodně v kontaktu a když jsem mu říkal o našem projektu a řekl jsem mu, že by jsem byl moc rád, kdyby byl naší tváří jako první naší tváří a ambasadorem a dával nám i on zpětný informace nebo feedback, jak ta platforma funguje, co bychom mohli vylepšit nebo naopak, co jemu třeba neúplně chybělo, ale co on očekává od svojí agentury, se kterou je by the way moc spokojen celý život. Uh-huh. Takže i ta jeho zpětná vazba je pro nás moc důležitá a jsme opravdu rádi, že je naší tváří a ambasadorem. Naprosto stejná otázka, Michale, na adresu Gabriely Šlajsové. Jak vlastně ta spolupráce vznikla? Plus na tebe k tomu mám i takovou doplňující otázku, protože my samozřejmě můžeme z našeho pohledu zhodnotit nějaký sportovní posun v rámci ženského fotbalu jako takového, ale co vlastně tvůj pohled na tom poli přestupovém a tady v těchto těch věcech, tady v této oblasti, jak vlastně ženský fotbal jako takový vidíš? Hmm. Rozhodně na začátek vidím ženský fotbal, takže se o něm musí víc mluvit. Že to je základ všeho, protože holky tomu věnují opravdu hodně, hodně velký kvantum času a snaží se prosadit. A i třeba spojení s těma agenturama není až úplně u tolika týmů, jako třeba u Sparty a Slávě, a těch hráček pod agenturama není tolik, aby dostali velkou šanci na to prosadit se i v jiných týmech. Takže pro nás teď v rámci té pomoci ženskému fotbalu je to tak, že chceme co největší portfolio hráček a klubů. Několik hráček už na platformě máme, stejně tak několik ženských klubů a jestliže někdo potom zadá žádost, tak já udělám všechno pro to, abych pomohl v tom některým holkám dostat novou šanci, novou příležitost, třeba v jiném týmu, ale je to o komunikaci, hodně o komunikaci, protože, jak říkám, o ženském fotbale se může mluvit klidně víc a prosazovat se daleko víc a my jim v tom moc rádi pomůžeme. Mně se tam právě líbila ta myšlenka toho, že když tak vezmu, tak u těch mladých nadějných fotbalistů, tam ty agenti už fungují vlastně ve velkém, většina těch fotbalistů ty agenty má, ale u těch žen to právě tak často není, ty moc vlastně agentury, nechci říct, že se třeba tolik nezajímají, ale prostě ženský fotbal zatím není tak minimálně zajímavý pro ty agenty. Myslíš si, že by třeba do budoucna se mohlo stát, že by vaší platformu i více z tohoto důvodu, že by z toho vaší platformu více používali třeba ženy? Já v to doufám a celkově to bude asi o jednom, dvou, třech různých přestupech, kterým napomůžeme a samozřejmě holky mezi sebou tak si to poví, rozkřikne se to a důležitý zase upozornit, že my nechceme jít úplně proti agenturám. Není to základ té aplikace, stejně tak, když hráč, který se přihlásí na naší aplikaci, tak tam, jestliže má agenturu, tak ji tam uvádí. A my rozhodně nechceme komunikovat bez svolení hráče a bez agentury ohledně nějakého jiného klubu a přestupu. Takže jestliže hráč má agenturu, tak ji do té aplikace zadá, je tam jasně viditelná a ten hráč samozřejmě i má povinnost řešit přestup se svojí agenturou. A ještě se vrátím k těm holkám. Možná kdyby holky byly třeba i finančně je ohodnocený za svoji práci v tom klubu, tak ty přestupy jsou jiný nebo možná snažší, ale
Samozřejmě holky chodí taky do práce nebo studujou a potom ten výdělek v té domovině je pro ně důležitý a ještě k tomu chodí hrát fotbal. Takže myslím si, že když by tam nějaká holčina dostala nabídku 200 km daleko, tak pro ní není primární to, jestli bude hrát jenom fotbal, za který vlastně nedostane ani skoro korunu, ale bude řešit ubytování, bude řešit potom, kde přespí, po případě, co tam bude dělat, jestli dostane k té nabídce i pracovní nějakou možnost nebo nabídku. A potom by to pro ty holky mohlo být lukrativní. Přece jenom hráč, který hraje tady třetí nebo druhou ligu, a už je skoro profesionál nebo profesionál, tak ty finanční podmínky jsou úplně jiné. Mm-hmm. To ještě tady vlastně na to navážu, že u vlastně takhle těch, když tak řeknu, u těch českých hráčů, co hrají ty nižší soutěže, tak se často stává, že chodí třeba do nižších lig, do Německa nebo do Rakouska, kde ty finanční možnosti jsou úplně jiné. Myslíš si, nebo zeptám se takhle, je teď nějaká možnost třeba i pro holky? Funguje to takhle i pro holky, že by holky mohly odcházet takhle do nižších lig, do Německa, nebo to zatím moc se nepraktikuje? Řeknu, proč ne, ale nesetkal jsem se s tím. Nesetkal. Sám hraju fotbal v Německu, takže vím, že i ten ženský fotbal tam funguje, ale zase není to na takové úrovni, aby holčina vlastně šla hrát do Německa a za toho vydělat si tam finance. To. Nedokážu se soudit, protože úplně v ženském fotbale se tolik nepohybuju, abych byl upřímný, ale nesetkal jsem se s žádným případem, že by holčina šla hrát do Německa na amatérské úrovni, takhle to řeknu. Mě napadá teda k tomu otázka, Michale. Zdá se pohybujete více spíše, nebo jaký je váš primární cíl, jestli ten trh tuzemský, anebo se orientujete a v budoucnu máte v plánu se třeba více orientovat i na to zahraničí? Určitě chceme začít Českem, takže tuzemským fotbalem. Česko a Slovensko je pro nás teď prioritou. Vybudovat si tady tu komunitu lidí, která to bude znát a bude přes platformu fungovat. Samozřejmě už několik nebo x desítek registrací bylo i co se afrických hráčů týče, ale samozřejmě tam ta prokazatelnost a ta reálnost těch profilů se nedá tak snadno vyhodnotit a potvrdit jako samozřejmě hráč z České republiky. A já budu upřímný, když řeknu, že chci pomoct hráči v Česku v jeho fotbalovém rozvoji a potom samozřejmě i těm ostatním. Mě by třeba zajímalo, jestli to není nějak třeba tajné, jestli bys mohl odhalit, jestli třeba kolik už hráčů má teď zaregistrovaných aplikací. Máme přes 200 členů na platformě, z toho něco málo přes 170, tak jsou hráči. A zbytek tak jsou kluby a agentury. A kolem 70 nebo 69 kluků tak jsou profesionální fotbalisti. Takže i profesionálové najdou v této aplikaci uplatnění nejenom hráči teda z nižší soutěží. Ano, přesně tak. Máme tam hráče už i z první ligy, nebo z první ligy v Česku, a stejně tak z druhé ligy. Jinak mě ještě zajímá, když se dívám třeba na váš Instagramový účet, já to tady rovnou takto hodím do našeho podcastu. Tohle je třeba příspěvek z července letošního roku. A ta moje otázka se váže k tomu, jak třeba probíhá i konkrétní komunikace mezi těmi kluby, jestli je to nějakým způsobem náročné, ať už časově, nebo to většinou probíhá relativně v klidných podmínkách. Budu teď konkrétně tady k přestupu Dušana, který byl z čisté jasná úplně krásně, když to řeknu česky, upečený. K Dušanovi jsme se dostali přes společného kamaráda, protože Dušanovi končila smlouva na Slovensku a stejně tak mu skončila smlouva s jeho agenturou. A takový nějaký poslední kontakty s jeho agenturou bylo, že bych chtěl sehnat druhou ligu v Česku, což už asi úplně nebylo možný pro agenturu sehnat nebo se pokusit tím, že Dušanovi končila smlouva, tak se přihlásil k nám. My jsme byli opravdu v začátcích, protože to léto to bylo opravdu zajímavý a bláznivý. Takže Dušan byl jeden z prvních profesionálních hráčů, který se u nás na aplikaci přihlásil, na platformu.
A to jsem říkal Čino, že musím udělat úplně všechno, abych Dušanovi pomohl v jeho dalším růstu a rozvoji. A pro mě velkou motivací bylo, když řekl, že chce druhou ligu v Česku a že bohužel mu to nikdo není schopen sehnat. A tady ta věta pro mě byla velkou a důležitou informací i do budoucna, protože že ať už třetiligových kluků, co hrajou fotbal, nebo i druholigových, který třeba nemají agentury, tak úplně nechtějí být, neřeknu vlezlí, ale nechtějí prodávat sami sebe, chtějí spíš, aby jim ta služba byla nabídnuta, nebo ta nabídka byla sama od sebe nabídnuta. To je, já v tom hrozně viděl sám sebe, když jsem byl v Bčku Viktorie Plzeň a neviděl jsem, co dál. A to byla i jedna z hlavních věcí, když jsme řešili, kam vlastně ta platforma povede, protože já jsem se nechtěl nikam doprošovat. Nechtěl jsem nikoho přemlouvat, sežeň mi něco, sežeň mi tamto, agenta jsem neměl, takže nikdo tak nějak mi nebyl schopný pomoct. A v té době, kdybych měl možnost se přihlásit na nějakou platformu zadarmo, kde si udělám svůj profil, propojím ho tam s nějakýma, nebo napíšu tam nějaké svoje parametry a moje cíle a tak, a třeba finanční mzdu, kterou požaduju, a uvidím tam nabídky klubů, který tam sami ty kluby dávají, tak to jsem říkal, to prostě, to je ten game changer a okamžitě to udělal. Takže i na základě tady toho my v rámci té aplikace takhle jsme postupovali a Dušan měl štěstí v tom, že v Prostějově tak scháněli útočníka, který odešel, scháněli hroťáka, který je robustní, je veliký, je fyzicky dobře vybavený a Dušan do toho perfektně zapadl. Opravdu ta jeho struktura, ty postavy a tak do toho zapadala, takže se vzal telefon, zavolal se do Prostějova. Máme tady, prostě jsme nový startup, nejsem žádná agentura, nejsem žádný agent, mám tady klučinu, který si prošel tutím, tady posílám Transfermarktový účet, nějaký video, jestliže máte zájem, dejte mi vědět, nebo dejte, přihlašte se na aplikaci, projevte zájem taky a Dušan není žádný problém tam pro něj jet na týdenní zkoušku, na dva zápasy a pak se za dva dny bylo vlastně hotovo. Dušanovi tam sehnali ubytování, byl tam na tréninkové jednotky, byl tam na přípravný zápas a všechno se potom řešil sám. Mm-hmm. Dušan, a jsem to tak koukal, tak Bulera vlastně skoro stabilně podzim dali dva góly. To si myslím, že i, jako i pro vás, ne? Je super reklama, když vlastně takhle lidi nebo vlastně fotbalisti vidí, že to vlastně funguje a že je to cesta tohle. 100%. Navíc je Dušan je velice inteligentní a fajnový kluk, který i nám dal feedback, co se mu líbilo, nebo naopak, co ještě by doporučil jako dál. Vůbec mu nedělal problém dát i naši reklamu nebo naše jméno na sociální sítě a to pro nás je teď v začátku opravdu úplně to wow, jak bychom chtěli jít dál a pomoct těm klukům a Dušan je toho vzácným příkladem. Mm-hmm. Já bych jenom ještě navázal trošku na to, jak se tady rozhovořil, to se mi právě hodně líbí, to se přiznám, že i to mě právě na tom nejvíce zaujalo, protože i z vlastní zkušenosti znám spoustu kluků, přesně jak jsi říkal, který by třeba, když tak řeknu, jsou někde na pomezí, ať už těch 18-19 let končí v dorostu, jsou v nějakých těch Bčkách, nebo dejme tomu, jsou třeba nějaký druhý, třetí lize, nemají ty svoje agenty a právě hodně kluků, řekl bych, že jsem takový nárok, který úplně nemá povahu na to, co takhle někam doprošovat, nejsme až tak třeba sebevědomí, jako když řeknu třeba balkánský národ, tam je to úplně něco jiného. Ale tady právě si myslím, že právě hodně těch spousta kluků takhle končí vlastně, když tak řeknu, pak i takhle skončí s fotbalem, protože si řeknu, že vlastně oni nikde není zájem, radši půjdou třeba někam pracovat nebo něco. Takže to si právě myslím, že v tomhle tom je ta aplikace super a může více pomáhat všem mladým klukům. Myslíš si, že třeba se to postupem času, když se to třeba nějak rozjede, že by se to takhle třeba mohlo rozšířit mezi jako úplně ty mladší kluky? Třeba, je tam nějaký limit věk, třeba od 18, nebo se takhle pak můžou hledat třeba i na pomezí, dejme tomu třeba kluci z dorostu, když třeba budou, dejme tomu, jim bude třeba 14, 15, 16 let, budou třeba nespokojení. Myslíš, že si i takhle v žákovském věku se pak ta aplikace bude směřovat? Nevím, jestli úplně bychom mířili do žákovského věku, mm-hmm. ale dorostence už na platformě taky máme. Mm-hmm. A
jsou to dorostenci, kteří hrajou první nebo druhou nejvyšší soutěž. Mm-hmm. A po té komunikaci s nima, tak většina z nich už by ráda propoukla do mužského fotbalu, mm-hmm. ale naopak teďko tak ví, že ta šance jít do A týmu, potažmo Bčka toho ligového týmu, tak je hodně složitá a tím pádem právě hledají takhle další možnost cesty a informovat se o tom, co je možný právě díky tomu, že třeba agenturu nemají. A jestliže někluk potom vyjde z 19 a místo toho, aby skončil s fotbalem a celkově třeba i se sportováním, tak to je šílená představa. Má rovinu, to opravdu radši tam budeme mít potom i dorostence, kteří budou chtít přestoupit někam dál do divize, do třetí ligy, to třeba možnost i ve druhé lize. A vidina toho, že by potom třeba i skončili nebo odešli celkově jako se sportovním prostředí. Já bych ještě navázal vlastně na tu aplikaci. Když ty kluby si tam zadávají ty své požadavky, ty jsi vlastně zmínil, že oni tam dají ten představovaný plat, hráč si taky tam zadá, kolik by si představoval. Je tahle položka povinná, nebo si to pak můžu třeba domluvit mezi sebou? Je to povinný do začátku tam zadat. Teď jsme udělali jen malou změnu, nevím teda, jestli už je hotová, že řeknu příklad, teďko hráč bude požadovat 1000 euro, a my jsme to změnili, že tam bude i rozmezí, že by mimo klub, že si zadá, že hledá hráče, hledá útočníka v rozmezí 800 až 1600 euro, že to není, ta částka je povinná tam zadat, stejně tak jako třeba fíčko z prodeje nebo očekávaný fíčko pro klub z dalšího prodeje potom nebo pro agenturu, takže ty položky jsou povinný, ale teď jsme tam dali právě i to rozmezí, aby to nemuselo být úplně tak konkrétní. Samozřejmě potom, jak si to dohodne hráč s tím klubem, to už je jenom na nich. Ta částka, kterou tam zadává úplně na začátku, tak může být i orientační. A můžeš říct, jaké nejvyšší částky už jste byli svědky v té aplikaci? To je celkem zajímavé téma. Jsou to dvě roviny tady těch částek. Je to jedna rovina třeba to právě, jak jsem zmiňoval, afrického kluka, který chce prorazit v Evropě a zadá si tam očekávanou mzdu 40 000 euro. S tím bohužel s tím se úplně pracovat nedá. Ale teďko třeba týden zpátky nebo 14 dní zpátky, tak se nám tam registroval jeden opravdu top hráč, myslím si i teďko v Česku. Česku jeden z nejlepších a nejzajímavějších hráčů a ten si tam zadal částku v řádku desítek tisíc. Aha, by mě i zajímalo, protože vlastně myslím, že je i docela rozšířená to odcházení těch českých hráčů do těch nižších německých lig, kde i ty si vlastně tam zmínil, že ty tam si taky, protože jak už jsem zmínil, tak tam ty podmínky jsou úplně jinde. A vy teda máte i v aplikaci nějaké možnosti do těch nižších německých lig, je to tak? V aplikaci už máme i německé kluby, které si s nimi dávají žádosti a máme tam i jednu německou agenturu. Mm-hmm. Ono právě si myslím, že je to celkem rozšířené, ale třeba pro kluky, co nemají takové známosti nebo ty agenty, tak třeba by tam třeba chtěli odejít buď do Německa nebo do Rakouska, ale nemají třeba ty kontakty. A myslím si, že právě přes vás se to může takhle hodně rozjet, tenhle biznis. Myslím si, že ta možnost je, ale určitě to bude těžší v rámci komunikace. Mm-hmm. My opravdu chceme být platforma, která jenom dá tu možnost a potom vykomunikuje pár zásadních věcí, ale tím, že by šlo o Německo nebo i o další venkovní státy, tak a jednalo by se o nižší německé soutěže, tak předpokládám, že by ten člověk tam třeba i rád pracoval na půl úvazku nebo na plný úvazek a ten zisk z toho fotbalu by měl prakticky do kapsy nebo pod polštář, ale tam by opravdu se řešilo i pojištění, bankovní účet, bydlení, to už by bylo trošku na delší povídání a delší zařizování, ale jak říkám, jsme v takové fázi, kdy rádi to budem budovat a pomůžeme každému hráči, aby si splnil trošku ten svůj sen přesu. Michale, já tady mám pro tebe, ukážu ti ještě jeden přestup, který jsem právě na vašem instagramovém účtu našel. My jsme se bavili o přestupu vlastně Dušana do Prostějova. Teď tady máme tento
transfer, jestli je to tedy zahraniční transfer, jestli i tento můžeš svými slovy nějakým způsobem okomentovat. Určitě, určitě. Tady ten hráč Honza tak scháněl, už byl v Německu, už hrál v Německu a v tom týmu, kde byl, tak nebyl úplně spokojen a řešil, co bude dál. A já tím, že jsem v Německu, se taky pohybuju a shodou okolností v tady tom týmu DK Filzing, tak jsem sám hrál, tak vím, že tam hledali brankáře. A Honza tak je velice, velice dobrý ve hře nohou a podepsal smlouvu vlastně na rok tady ve Filzingu, který teď momentálně hraje čtvrtou nejvyšší soutěž v Německu, což je opravdu už velice, velice slušná soutěž. Je oficiálně třetím brankářem v Německu a pravidelně chodí a nastupuje za B tým. Ale tady musím říct, že se jednalo vyloženě o přestup amatéra, který byl vděčný za to, že dostal příležitost a právě nemusel schánit nějakého agenta, když to takhle řekl, prostředkovatele, který potom by si samozřejmě i nějaký fíčko za to řekl. Já když se ti zeptám takhle na tu tvoji osobní zkušenost, ty jak dlouho působíš v Německu? No. Odchovanec Viktorky Plzeň, pak jsem byl roka v Písku, ČFL, třetí ligu, a do toho jsem studoval Západočeskou univerzitu tady v Plzni a potom tak jsem šel právě rovnou do Německa. Takže já jsem v tom Filzingu, jestli teď to může být třeba 12, 13, 14 let, co jsem v Německu pohybuju, a 5 let necelých, tak jsem tam i žil s prací, potom jsme se vraceli vlastně s rodinou už zpět na Plzeňsku. A ty vlastně, jestli bych třeba, no samozřejmě každý ten případ je individuální, ale doporučil bys třeba těm hráčům takhle, pokud by se třeba nechtěli, až tak řeknu, netrápit, ale pokud by třeba už byl někdo třeba naštvaný nebo znechucený tady v fotbalu tady, myslíš, že pro tebe je to dobrá cesta do zahraničí? Samozřejmě ono pak i záleží, odkud dojíždí. Ty jsi říkal, že jsi z Plzně, tak z Plzně se asi pak třeba dojíždí trošku lépe než z Prahy nebo odjedu. Je to o té prioritě hráče. Myslím, že hráč opravdu řekne, že tady to prostředí třeba fotbalový už ho nebaví a nebaví ho mít tolik tréninkových jednotek, rád by třeba šel do práce nebo opustil jiný život, tak ta cesta do Německa je nesnadná, ale je snazší v tom, že tam opravdu třeba ty dvě tréninkové jednotky v týdnu stačí samozřejmě podle soutěže. A ty finanční podmínky tam můžou být jako tady v Česku, v třetí ligovém týmu, který trénuje 4x v týdnu. Takže je to opravdu o priority toho hráče. Na druhou stranu si myslím, kdo odejde hrát do Německa a nevykope se tam do nějaké vyšší soutěže, tak už potom těžko se vrací do českého fotbalového prostředí, tak aby z něj byl profesionální hráč. A co se týče přestupu do Německa právě z Česka, tak ono se tak nějak obecně říká, že pro, když teď budu mluvit o profesionálních fotbalistech, tak je právě třeba Bundesliga ideální destinací vlastně na rozvoj toho hráče. Zaprvé Německo je v celku blízko a co se týče i těch finančních podmínek, sportovního zázemí, ty jsi tam právě si říkal, Michale, žil, tak jak je to vlastně z tvého pohledu, jestli máš s tímto nějakou zkušenost, že ta Bundesliga, co se týče toho rozvoje, tak je právě tou ideální destinací. Na druhou stranu strašně kluků, co šli do Bundesligy, tak se rychle vrátilo zpátky. Bohužel to je realita, ne každý dokáže tu pracovitost a píli a oddanost danému klubu, což v Německu požadujou za neumyslitelný, prostě musí to tak být, tak ne každý dokáže i se naučit jazyk. A třeba budu konkrétně teď Ládě a Darida, tak je to vzácným příkladem, jak se dá v Bundeslize udělat naprosto úžasná sezóna, nebo kariéra, kde přišel, přizpůsobil se tomu chodu a myšlení klubu, naučil se perfektně německy a dokázal opravdu udělat úžasnou kariéru. A tam chyběla už jenom jedna maličkost, o který říkal, že mohla být, a to, že mohl být kapitán Herdy, ale nějak se dohodli, že to převezme někdo jiný. A český hráč být kapitánem německým bundesligovým týmu. Já mám zkušenosti osobně s Bavorskem, samozřejmě z té plzeňské nebo z té západočeské strany, tak je to nejsnažší a nejbližší možnost.
a musím říct, že Bavorsko je hodně vysazený na tradice, na právě tomu klubu a celkově je to trošku jiná mentalita, než jsme zvyklí tady my. Naopak, když potom je tam nějaký kluk jim oddaný a maká na hřišti a nedělá třeba kolikrát nějaký fintičky a machra, nebo jak to říct, ti předvádět se, tak tady to oni moc rádi nemají. Radši, když někdo obětuje maká pro tým, obětuje zkus na okor, předtím si přezvádět. Když trošku teď odmyslíme to čistě sportovní prostředí a podíváme se na to i z té obecnější stránky, tak jak vlastně tobě osobně se žilo v Německu? Hovořil jsi o vlastně trošku jiné nebo úplně jiné mentalitě, tak povídej, jaký tam ten život vlastně byl? Pro mě, tím, že jsem tam byl necelých 5 let a začínal jsem jazykově nevybaven, já jsem opravdu na škole jsem dělal jenom angličtinu. Mm-hmm. A jsem tam primárně nejdřív za amatérským fotbalem, tím, že jsem chtěl dodělat Západočeskou univerzitu, tak pro mě, už jsme se to tady jmenovali, mít 2x v týdnu trénink a dostat za to stejnou finanční hodnotu nebo stejný finanční ohodnocení jako v 3. ligovém týmu v Česku, bylo skvělé. Já jsem už jsem ve fotbale se nikam, když to tak řeknu, nehnal a neviděl jsem svou budoucnost. Naopak jsem začínal v Plzni hrát futsal, který mě hodně chytil. A po skončení Západočeské univerzity, tak jsem se na dobro přestěhoval do Německa. Myslel jsem si, že tam udělám velkou kariéru, že se naučím jazyk, že tam porazím, udělám kariéru i pracovní. A právě tady v tom Flecingu, tak jsem já sám osobně hrál. A první pracovní místo, který jsem dostal, tak bylo ve fabrice obalovat nebo balit malý čipy elektronický. A tam jsem silně narazil. Tam teda musím říct, že hlava dole od 7 od rána do 4:15 v práci na jednom místě, nemohl jsem si sednout, byl jsem hotový. Opravdu to jsem hotový a odnesla to i ta fotbalová kariéra, kde to nebylo úplně ono, ale pro mě to trvalo celý půl rok, skoro 3/4 roku jsem to vydržel, dá se říct. Naučil jsem se jazyk, to pro mě byl ten největší zlom. Tím, že jsem se naučil jazyk, tak jsem se dostal k hodně nezajímavý pracovní nabídce, která byla spojená taky s fotbalem. Byla teda o soutěž nebo o 2 soutěže níž, ale pro mě ta práce v tu dobu byla extrémně důležitá, protože jsem dostal možnost pracovat na léčebný rehabilitační klinika, jako lázně, něco takového, a věc tam sportovní, jako sportovní terapeut, různý sportovní terapie, který trvaly půl hodiny, a ta škála těch aktivit tam byla opravdu velká. To pro mě byl skvělý krok, musím říct, který ho nelituju. Dělat to sportovní odvětví, který mě baví, stejně tak mě baví trénování, práce s dětma. A ta klientela se tam měnila každý 3 týdny. Vlastně rodina tam s dětma přijela na 3 týdny na lázně. Já byl jedním ze sportovních terapeutů tam a dělali jsme různý gymnastiky, chodili jsme na Nordic Walking, na chůze ven, olympiády jsem připravoval, floorball, vzal všechno možná, tak jako tady to mě chytlo moc. A tady v tu dobu začal ten život pro mě v Německu mít smysl, navíc se tam potom přestěhovala i už moje žena, moje paní, a byli jsme tam vlastně necelých 5 let. Ty jsi vlastně říkal, že teď hraješ futsal a i ten fotbal, tak jak to všechno stíháš dohromady? Náročně. Musím říct, že doma si mě moc neužijou. Když jsem se vymyslel takovýhle skvělý projekt, ale snažím se ten čas využít, co to je. Musím říct, že ve futsale už jsem teď v klubu Interbal Plzeň 11 let. Už ta moje kariéra, vím, že se chýlí ke konci. Naopak už se vidím je trošku v jiný funkci, ve které bych chtěl v klubu zůstat. Za fotbalem jezdím, když to vyjde jednou v týdnu maximálně a potom na zápasy. Samozřejmě to ale taky podmíní tím, že už jsem tam díl a nějaký své jméno a renomé, tak jsem si tam vybudoval. A do toho právě tak jsme začali s projektem TransferWind, kterýmu se snažím po večerech věnovat prakticky každý den. Michale, a nějaký asi teda jedna z těch už závěrečných otázek. Nějaký tvůj oblíbený evropský klub? Já jsem hrdý kule, takže
Montreal Barcelonu, samozřejmě spojenou s Leo Messi, takže pro mě je to úplně jasná volba, jsem členem toho fanklubu oficiálního, takže to je docela rarita, tím, že jsem povaný Plzeňák a Barcelona hrála teďka v Plzni Ligu mistrů. Poprvé v životě, co jsem byl na plzeňském stadionu, v sektoru. To je super. Michale, úžasný zážitek. To je takový zajímavý poznatek, protože já ti teď teda můžu prozradit, že David je zase naopak velkým fanouškem Realu Madrid. Jenom bych se chtěl Davide zeptat, jak jsi užil víkend. Já se nepamatuju si. Barca, dneska. Jo, tak zasloužený. A ty jsi jako fanoušek on malá Barcelony, nebo až? No, Arsenal jsem měl rád, to bylo díky Tomáši Arsenalu, který tam působil, a potom taková. Já jenom teďka ještě než vlastně tak to nějak završíme, ještě jsem zapomněl jednu otázku, která by třeba pak mohla i hráčům pomoct. Ten transfer vlastně běží jenom v těm přestupovém období, nebo i mimo něj? Super otázka, na který teď my pracujeme. Tím, jak jsem říkal, že tam máme jenom jediný poplatek, tak do budoucna bychom chtěli, aby ta aplikace byla funkční po celý rok. Bychom nabízeli hráčům zprávu jejich statistik, aby třeba ty jako hráč nebo já jako hráč jsem se otevřel tu aplikaci a viděl jsem, kolik jsem toho nahrál, kolik gólů jsem dal, jaký XG mám, kde třeba jsem se pohyboval na hřišti, samozřejmě to už mluvím teď hodně jako do budoucna, ale chtěli bychom čerpat co největší a kvantum dat i ve spolupráci s různýma odvětvíma, které se tomu věnují, jako je Instat, jako je 11hex a takhle, ale teď jsme v začátcích. Já si tu vizi mám jasně danou, moc by se mi to líbilo. Chtěli bychom tam mít od Tomáše rámec blogu, který ty hráči budou moc číst, a naopak, když budu mluvit teď pro kluby, tak bychom jim chtěli zpravovat statistiky, kdybychom jim tam jasně dát najevo, v jakém čase dostávají góly, jestli po centru, jestli z rohu, co jim dělá problémy, jestli to se prostě ze křiště a tak dále. Věřím, že ta aplikace může být funkční i nejenom u přestupového období, ale po dobu celý sezóny právě díky tady té nadstavbě a zprávě dat, kterou budeme schopni poskytnout. Já se ještě takhle zeptám na jednu takovou oblíbenou otázku z pracovních pohovorů. Kde se vidíte za 5 let, jaké jsou vlastně vaše cíle do budoucna? Vidíme se v celé Evropě. Ne, byl bych opravdu moc rád, kdyby třeba i některému investorovi se náš startup zalíbil, kdyby měl taky možnost třeba s náma dále spolupracovat a podílet se na tom dalším rozvoji té aplikace. A kdyby se nám za 5 let povedlo pomoct k několika přestupům a posunout tu platformu dál v rámci tady té zprávy dat a analýz a statistik, tak to bych byl moc rád. Mm-hmm. A to mě tím pádem ještě napadá teda jedna otázka, Michale. Ty jsi říkal, že ses vlastně nechtěl nějakým způsobem doprošovat. Ale co se týče vlastně vás, jakožto startupu tedy, tak je tam, nebo uvažoval jsi už o nějaké možnosti jakéhosi dotačního programu nebo různých partnerství? Jestli to vůbec je nějaká taková možnost tedy pro vás? Musím být upřímný, že na tuto téma jsme se vůbec nedostali. Že jsme ani nechtěli, myslím si, že bychom měli možnost mít poměrně dobrý kontakty, co se Facturu týče, a propojit a nabídnout tady to i jako český fotbalový asociaci, ale tím, že jdeme si svojí cestou a chceme být opravdu třetí stranou, která to dělá po svým a dělá to trošku jinak inovativně, tak asi si myslím, že tady tím směrem se nebudeme vydávat. Tak já myslím, že jsme tak nějak vyčerpali naše témata. Věřím, že to bylo pro spoustu vlastně nových potenciálních zákazníků to bylo užitečné, že se dneska něco dozvěděli. My ti, Michale, vlastně děkujeme za tvůj čas a za tvoje odpovědi. Já děkuji moc krát za pozvání, bylo to moc příjemné. Věřím, že pomůžu jak nám, tak i vám. Mm-hmm.
A my bychom se chtěli s vámi rozloučit, poděkovat za dnešní poslouchání a budeme se těšit u dalšího dílu. Mějte se, ahoj. Ahojte. Ahoj, čau.